vždycky, když vidím takovou letovou ukázku nebo takovýhle start, jako předvede delfín, tak to vypadá strašně jednoduše, ale je když člověk ví, co se všechno děje, tak to vypadá jednoduše jenom, protože to ty chlapy prostě umějí. Bude. Podívejte se na delfína, k vám se blíží ze třetí hodiny hlavou dolů. Teď se toho opravdu hodně děje, jak na nebi, tak na zemi. Ještě nám tady někde nabírá výšku Blaník. Já jsem se snažil ho na nebi, jo, tamhle vidím Vlečnou, je z vašeho pohledu na nějaké páté hodině. Špahár. Ten program na všech memoriálech bývá krásně nadupaný, protože to se stavuje pan Kapčes, jinak je to bývalý vojenský pilot a na MiG-21 má 1000 hodin na letán. Dneska už ten jeho součet letových hodin se pohybuje někde kolem 14 tisíc. To znamená, ten program je nadupaný, sestavil ho člověk, který létá všechny typy letounů, který jsou ve sportovních aeroklubech, a jinak je to kapitán Boeingu 737. Letounů, který tam před vámi najíždí na čáru z letu, je Flying Bulls Aerobatic Team. My jsme je znali, kdy lítali ještě na Z-50, Radka Válková byla vedoucí a tak dále. Dneska létají na letounu XA-42, je to německá výroba z roku 2008, s motorem Lycoming 315 koní, maximálka to je 420 kilometrů, má bezpečné přetížení do 10 Gček. Pro vaši informaci spotřebuje 45 litrů na hodinu letu. Ještě do toho jarné skáču, když vám takhle pilot mává, to se říká zamávat na zem, klidně mu zamávejte taky, protože on vás velmi dobře vidí. To byste netušili, jak z této výšky vidíte na zemi krásné detaily. Jinak ta osádka toho akrobatického týmu, už to říkal tady, vystoupení u letí je zhruba 70 km. A mají tam takové krásné srovnání, ten letoun je podle nich tam uvedený, že váží zhruba tolik jako dospělá žirafa. Jsou dospělá ženská. Krásné finále.